vztahy jsou křehké. A která zodídeš, Zuzku už v životě neuvidíš. Někomu vadí rozmazlený pes. Mě právě s ňou troška. Asi vám vadím aj já. Dovidenia. A někomu... Je to můj přítel už nějaký čas. Nový partner. Toto si mi ako mohla urobiť? Slovenský povídkový seriál. Ty fakt nevidíš, ako tebou ten chlap manipuluje. Kde sa stratila? Parku, niekto mi ušlo. Prosím ťa, no, stiahni ten rozvod, budeme zase jedna veľká Maruška. Rodina. Čert nikdy nespí. V sobotu ve 22:30 na Joy Family.